Pozor, u Sparty je důležité, že Luboš Loučka opustil trenérský tým, osamostatnil se, šel k Bčku a přišel Jan Blažíček, 23 let, do týmu Briana Priského. Jan Blažíček jako specialista na standardní situace. To mi řekni z tvého manažerského pohledu. Klub jako je Sparta, že tohle to se vůbec stane a on je respektovaný i Brianem Priskem, ten má v něm velkou důvěru. 23-letý kluk teď určuje, jak Sparta bude hrát standardky. To je zajímavý. Tak ty jsi to nevěděl? Já ani nevím, kdo to je. No, dobrý, taky se tě neptám, jenom ukazuju. Tam se tady, Honzi. No ne. Já nevím, jak to máš třeba nastavit. A já vždycky, když tohle je specialista na standardní situace, ježišmarja, se vůbec nechci dotknout. A je mu 23. Tak by to měl být Pavel Horvát, ty vole, no. Pavel Zavadil, já nevím, Mára Matějovskej, tíhle kluci, kteří to někdy kopali. Co to znamená být specialista na standardní situace, když nemáš ligový starty, nebo když jsi nehrál tyhle top zápasy a tak dále. Protože podle mě to přece nemůžeš nikdy pochopit v ten daný moment. A přesto Brian Priske mu věří, vybral si ho do týmu a dal mu tuhle důvěru. Tak já nemůžu komentovat Blažíčka, nebo pana Blažíčka, protože ho neznám, ale všeobecně si myslím, že to je trend. Jakoby dokonce jsou týmy, který mají specialistu na autová vazování a já myslím, že tohle jsou jako všechno věci, který dneska v té vyrovnanosti toho fotbalu, v tom, že všichni jako si umějí všechno zanalyzovat, tak tyhle ty detaily můžou jako rozhodovat, takže tímhle směrem jako zcela jednoznačně, jestli to je ta správná osoba, já vůbec netuším. Pardon, takže to chápu tak, že tím, že tam teďka přišel tenhle pán, tak řekl, a vidíš, ty to budeš centrovat a ty dáš nůžky. Je to ono? No, kdyby to bylo ze standardky, tak jo. No tak to bylo po standardce. No, jo, takže tak jeho práce končí, jako jak se to kopne standardka, už pak není. Jako. Já nevím, jestli se kričí mu, že má dát nůžky, to nevím. Asi specializuje se na to, ne? Kouká na světě, po světě, no. Tak se hrajou se jenom standardky. Prostě. Jo, takhle, že analyzuje všechny týmy, no, Argentina, no, a to je jedno. Prostě. No, zanalizuje ti soupeře, proti který mu hraješ, tak bude mít načtení o Galatasaray, ví, jak to kope, všechno. A jo. Tohle ve Zbrojovce nemáte, víš? Nepotřebujem. No. Já myslím, že potřebujete. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.